Problém, jo? Jo, problém, je. A velký, jo? Jo, udej něco. Co bych jí udělal? Já nevím, něco. Taková bytka. Ze zadu, jo, ty jsi dobytek. Ty jo, takhle se pro holky, no to je... No, já mám jenom jednu ruku, ona dvě. No to je jedno, no. Já se nechci pracovat. Jo, vypni to. Blbečku. Nehraj se s tím míčem. Ty vole!